Zdravím všechny příznivce hry Man of War, tentokrát multi-countryside, bojové zóny. Já nehraji, pouze nahrávám, pevně věřím, že všichni tomu budou věřit. Tak tady máme Plgrada, který nasadil hnedkon motocykl. Zdá se, že Servbur také začíná najíždět velice slušně. Uvidíme, jestli ovšem ten jejich kamarád Kirill. Jo, hraje OK. Tady už se dostáváme pomalu, ale jistě. Plgrad si najel docela slušně, ale myslím si, že ztratil orientaci. Máme tady zabraný obě dvě vlajky pro Rusko. Serbur najíždí ještě s obrněným vozidlem, což je dobře. Tady Kirill se snaží zebrat druhou, třetí, čtvrtou vlajku. Soupeři mají zatím jenom tři, ale to nic neznamená, protože všechno je teprve otevřeno. A myslím si, protože jsou to dobří hráči všechno, Sturmban, Herr, Ruby, Iskander, to jsou všechno výborní hráči. A zatím je brzo na všechny nějaké... Tady to nedopadne dobře. Ruby dostává těžce nařízeno. Jsou to výsadkáři, tak ty by přece... Ano. Nice. Tak tentokrát Ruby překonal svého soupeře, ovšem uvidíme na jak dlouho. Kde je motorka? Aha, výborně, Plgrad. Skvěle, odevřel si krásně cestu, aby viděl své soupeře. Tady probíhá proti Iskander. Začíná skvěle, ale proti němu se bur se svým tankem. Jsou to sice výsadkáři, ale zřejmě aj nebudou mít šanci, protože byli postříleni tankem T-70, který nekompromisně pobil celou četu. Ale najíždí si Iskander s umou, ta by mohla rozhodnout, ovšem wow, měl nabité pouze příštího napoje. No tak to je nějaké divné, proč ta puma mize, aj, dostal to od někoho z druhé strany. Ups. Výborná práce od Sturmana, který ho zlikvidoval luxem pěkně z boku. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tady je Kirill. Zatím nevyvíjí žádnou nějakou... Wow! Oh my god! Plgrad! Ovšem zapracoval tady těžce. Myslím si, že Iskander bude docela překvapený, co se tady asi děje. A pěchota s raketometem a ten je potichoučku jako myška, aby se ani nehnul. To jsem teda zvědav, jak dlouho vydrží. Jak říkám, je to dobrý hráč, Plgrad je velmi dobrý hráč, takže on ví, co dělat. Dobře to udělal. Tady má zřejmě taky ještě, no jo. Takže uvidíme, co bude dál. Tady se zatím nevyvíjí žádná bojová aktivita. Nevím, jestli Iskander zjistil všechny podrobnosti, ale uvidíme. Co je tady? Aha, jo, nemáme tam, nebo nemá tam vojáky. Serbur tam utíká se svými, je to pravda, nemá to obsazené, je tady úplně tma, čili je tady možno proti útoku. A tady ale začíná puma. Iskander najel se svou pumou, ovšem, bazooka na tvrdo. Nevím, jestli to udělal nejlíp, další rána a puma už je zničená. Škoda. Bez pěchoty, jak se říká, není dobré nalézt. Ale pozor, pěchota jde za ním a poměrně dost velké množství, podporovaná ještě s kulometem. To bude zajímavý, prd a hovno.
Je zde ještě podpora od minometu. To je... Wow. Brání se zmůže, Ruby nemůže, wow, minomet začíná si vybírat svou daň a i tady už se začíná střílet, protože Iskander začíná se svými výsadkáři najíždět do bojových pozic. Lux, který začíná útočit na Kirill, nevím, jestli dělá dobře, že tady si tady dělá ty, ano. Tak dejme tomu, že tohle se by mu mohlo na chvíli zachránit krk. Ovšem, zatím se Rusové ubránili každému nátlaku, který na ně Němci vymysleli. Možná, že... Říkám, tak. Tečko. Pardon. Tečko dojelo. Je tam rošťák. Je to tak, tady Skander zatím, Plgrad, já nevím, kde on tady je, ale má tady Tčko 34, tady máme T26, zatím nevypadá to, že by měl úplně fantastickou pozici, někde tady má podle mě, tady je rošťák, důstojník. Není to špatné, a nevím, jestli je to všemocné. Důstojník ve svým podstatě nikoho nezabije. Tady ovšem nabíhá, máme tady útočnou pěchotu a boj o malou budovu. Tady je ovšem zašité velice dobře. Myslím si, že... A granát nic nebude. Plgrad tady má s plamenometem velmi dobře zašitého. Stříká to tam, ale ten je nějaký naprosto stran. Wow. Plgrad výborně teďkon zabodoval tady. Podpálil celou tu chalupu, ovšem ten voják je tam. To je nějaká nesmrtelná teta. To přece není normální. Tak tomu já teda nerozumím. Ha, asi buk, nebo já nevím, ale ten voják je tam prostě furt a otázkou je, jestli Iskander to nemá nějaké zablokované, ale snad ne, to nemůže. Tady ovšem probíhají dva minomety, střílejí na, pardon, na střed, ale samopáni si se zatím brání, seč můžou, uvidíme, jestli napadne vzít si nějakou... Ano, tady je 122, to by si myslím mělo svým způsobem rozhodnout, protože pochopitelně 122 to je taková dobrá houfnice. Sice má plochou dráhu letu, ale ke vidět vůbec to nevadí, protože Ruby to odsrala těžce. A myslím si, že tady někde je houfnice, která začíná střílet. Wow, to snad není možný. Aha, musí přijet. Shit. SU-122 začíná úhradovat. Velice dobře postaveno. Když si to vezmete, tak no, odsud by mohlo něco přijít. Ale vidělo by se. Ferkbur je tady natáhnutý. Čeká, co bude. Plgrad je tady se svým Tečkem. Nesmrtelný voják už zemřel naštěstí, ovšem tady je další nesmrtelný voják, který má zřejmě naprosto bez problémů, no to já nechápu, jak je možný, že on to přežil ten pacholek. Pro ty, co to nevědí, tak pokud je voják v domě a vy ho podpálíte, tak sice ten voják vyběhne, ale hoří, a nebo respektive vypadne s křikem. Šílený. Tady se nic takového nestalo, což je mi velice podezřelý. Ovšem tady natáhnul Iskander svůj kanon, pak 40 a mož... To se mu povedlo teďko, no všem, ano, Belgradovi. Tady ještě Puma, měl by counout kamen, to zapálil Iskanderovi. Ohohoho,
No tak to bylo hezké. Kdyby, oh, nice, krásná rána a Puma šla do kytek. Teď ještě tohle z toho paka, doufejme, oh! Z bezprostřední blízkosti proti paku nemá tečko příliš šanci, obávám se, protože tam samozřejmě dojde, wow, další skvělý zásah, tentokrát Kirill zabodoval, myslím si, že wow, tady je nějaký kanon, ano, pak 40 a bude asi střílet po ZIS, co to máme, ZIS 2, tak si myslím, pokud nezareaguje, už zřejmě ano, uvidíme, co se trefí, netrefí, přijde co nevidět odpověď, se obávám, oh, tak tady je jednička, tady lítají zbytky paku, tady je šturman, který najíždí, ovšem tady je jak pancer, spolu s pěchotou, která je podporovaná, uvidíme, co tady je, wow, nic se neděje. Tady začíná frontální protiútok všech, kteří se ovšem skvěle domluvili zřejmě. Ruby střílí, Iskander střílí z minometu, zaplavili vlajku minometnými střelami, takže si myslím, že nebude možno tam proniknout s pěchotou. Tady se mi zdá. Wow! Absolutně přesná rána od Hamla, který na jednu ránu zlikvidoval SU 122. Tak to se málo kdy vidí, přátelé. Každopádně to bylo velice zajímavé. Iskander je tady zalezlý v barácích. Odstřelujou se s Plgradem, který se snaží obejít jeho postavení. Nevím, jestli je to úplně to správné, vořekové. Ale tady ta vlajka, ta je úplně opuštěná. Myslím si, že kluci by měli opravdu rychle sem naběhnout s nějakou pěchotou. Alespoň už je tady Ečko, snad si myslím, že za ní půjde i pěchota, protože bez pěchoty je Ečko naprosto bezpředmětný. Je tady ještě, jak pan se tady ten minomet, už se zmiňoval, krásná rána, která zasáhla Ečko úplně na hadry od T60. Perfektní rána, bohužel. Ano, už jsou tady pěchotou, wow. Je S3, kde je? Kristovi rány. Wow, tak Kirill. Tento teda jako vystřílel, to bylo zajímavý. Iskander zničil perfektní ranou T26. S tímhle s tím vozítkem si na Hetzera nepřijdeš, Pelgrade. To je nesmysl. Hetzer, Pelgrade, to bude prda. Kristovi rány. Přes barákovém. No. Ne, ale je tady ještě pak 40, nevím kam ten Belgrad jede, když ví, že tam je Kristovy rány. Já se obávám, že tohle to už teďkon nedají Rusové, protože tady ten Hetzer zničí, ano, jasná věc, bez nějakých problémů. Té 60 už mají prostřední vlajku, obávám se, že Belgrad, ano, to je řešení. Dát? Ano, Hetzer. Wow, krásná rána. Teď uvidíme, jak si poradí Plgrad tady na té levé straně. Tady se ovšem... Vypustil zásad. Tak to je absolutní největší kravina, co můžete udělat. Jet s tankem, že je všemu s nejtěžším ruským tankem vpřed, ale bez pěchoty. Takhle to končí. Samozřejmě, že nějak jinak to dopadnout nemohlo. Ovšem, tady máme jak Panther. To je můj oblíbený vozík. Na neštěstí nemá podporu pěchoty a Sergur se bez problému zmocnil vlajky zpět. Tady je Plgrad, který vyřídil pak 40 BTčkem. Velmi dobrá rána, tady se ovšem dostává do problému, protože pěchota, já přesně tak, ano, je to tak. Se mu sem protahuje Iskander velice zkušeně,
Na druhou stranu je zde Ruby, který podporován jak pátrem svým, se snaží dobít vlajku. Je tady ještě Iskander, který se protáhne, zkusí Plgrad strefit jak pantra z boku, nebo ne. Já bych to zkusil, on je natočen velice dobře. Já bych to osobně zkusil alespoň pásy mu zablokovat, no už to, teď bohužel ta možnost. Zatím ještě není opravdu nic rozhodnuto. Joj! Nádherná exploze Pumy, respektive vraku Pumy. Je tady ještě Edge, které se dá opravit. Snaží snad granát hodit do této kráteru, ovšem nádherná rána od D1, která fantastickým způsobem zastala zbytky tohoto vozíku, ale už se chystají Ruby se do kráteru. Je zde JS3, kterou má Serbur. Ukrutná rána. Jak Panther to přežil, je S3 to také přežila, nevím, jestli je zpátky předu, nedělal bych to, protože ztrácí tady pěchotu a ta Jak Panther je schopen rozstřílet je S3, to trefí. Wow! Tak, to byla škoda, Ruby, sorry, tak to byla velká škoda. To obávám se, neudělal Ruby nejlépe. Ještě je tady druhý, ale ten už je, to je zkušený hráč Iskander. Doufejme, že se pootočí. A rychle si najest, aby jsme viděli případnou explozi, která by mohla přijít. Ups, ne. Iskander se otáčí a střílí po JS-ku. Tak schválně, jestli JS odpoví na střelbu. Alespoň pak. Wow! Čů! Wow. Tak, JS3 už má na své pažbě zářezy dvou jakantrů. Tak to teda jako přátelé. To je dosti. No, tak je to možný na jednu stranu. Že JS patří mezi opravdu nejsilnější tanky. A nemyslím si, že by to měl nějaké točkované smíšení, že by to měl jako načiné. Já si myslím, že ne, protože bylo by to vidět. Ještě. Jsou to teda pecky. Ale přežila to bez šího, ne, myslím si, že má asi pásy. Ano, pás. Je rozstřílený pás. Tady přijel s Pantherem, nemyslím, že Panther Ruby je ten správný tank, který by mohl zničit JS3 a už vůbec ne ze předu. Víte, bohu, tak zacouvám pryč, nemá to absolutně smysl riskovat ztrátu tak drahocenného tanku. Oh, Panzerfaustem, to jsem neviděl, to mě hrozně mrzí, neviděl jsem, kde to bylo ani, ale je... tu S8. To je... Tohle, Ruby je evidentně hráč, který nemá příliš zkušeností. Tady ovšem najíždí Iskander se svým Hecrem. Nalákal je S3, uvidíme, ale myslím si, že Hecr nebude mít žádnou šanci. Škoda. Nebude mít šanci proti JS3, i kdyby nakrásně střílel z boku, obávám se, že jeho 75mm dělo nebude mít dostatečnou průraznost. Plgrad se, zdá se mi, moc nebrání, nevím, co se děje. Tady je připravená pěchota na úplně... Wow!
No, jasné. Zatím ovšem drží Němci svoji vlajku. Uvidíme, jak to bude dál. Najíždí nám sem pěchota. Tady na této straně se nic moc neděje, protože sem asi moc neútočí, i když já si myslím, že to je chyba, protože Kiril je zřejmě nejslabší hráč. Podívejme se, co si bere. Je to, obávám se, nesmysl. To 3D1. To si nemyslím, že je úplně to správný ořechový. Ještě ke všemu neobsazený. No. Tak. No. Škoda, že to neví šturman, protože já bych si moc přál, aby takovýhle člověk dostal za uši, protože tohle je přece naprosto nelogický. No, nebudu to komentovat způsobem, který by mohl člověka urazit. Tady se ovšem blíží Sarkburg se svým plgrad zasáhl. Kaťuší, ovšem těžce. Oh. Šíleným způsobem přeřezanou pěchotu Iskandera, který rázem ztratil neskutečné množství pěchoty. No jasně, že ano, je tady totiž scout, který se blíží. No, tak to jsem zvědav. Jestli... Oh! No tak přátelé, tohle to už začíná být velmi zajímavý, protože bazukou. No, takže aspoň, že tak... Škoda. Ještě ke všemu to není úplně rozbitý. Je to jenom napůl. Nevím. Serbur je tady natažený zpátky na vlajce a začíná ji obsazovat. Tady tento panter je naprosto k ničemu. Je S3, musíte dát jedině něčím opravdu výjimečným z boku. Chtělo by to těžký tank, nebo víte, jak panter, ale z boku. Zepředu s ústřelu tankistů jste nevěděli, že? Zepředu obsaj! Tady zaúřadoval jak panter na JS3 a obávám se, že by, no měl by tudy vést útok proti už takhle oslabenému Kirillovi, který podle mého názoru už nebude mít žádné body. Nevím, tohle to se mi nezdá. Zatím to táhne tuto hru jenom Plgrad a Sarkburg, který je výjimečný, který je, to je vidět na bodových ziscích, má 402 bodů, neuvěřitelný nástřel a to ještě není konec hry. Máme tady Pantera, začíná... Panzerschreck, IS-1. Tady už Rusové opět dobili svou vlajku, najíždí šturman her, který by měl svou pozornost směřovat ne na prostředek, ale wow, a je z něj submarine. Poli ponorka. Jo, tak tento ještě pojistí nějakým záhadným způsobem, nevím teda proč. Bylo to krásné. Tak to bylo zajímavý. Máme zde jednu ponorku Nautilus. JS3 je opravená a najela si ještě víc dopředu, aby mohla zničit případně tady tohohle Pantera. Tam, ups. Mrt. Finito. Ruby přišel o svůj Panther, přesně jak jsem předpokládal, bohužel s pakem 40. To je jako když nosorožce hladíte prknem po zádech, ten to ve svým podstatě necítí, takže to se obávám, že ne. Viděl jsem JS3, kterou zničil jak Panther zepředu, ale to bylo snad ze asi 70 těch jejich tady herních metrů. Byl to přímý zásah. Byl to přímý zásah tady pod tu věž a sami vidíte, že je mají tvarovanou. Je tři bestie prostě
A nemyslím si, že by tady měla být, protože je S3 byla uvedena v život až těsně na konci války a to byl opravdu velmi malé množství, to je jenom prototyp a bylo to až po vlastně skončení druhé velké války uvedeno v život tento tank, ale nic, nemám se s nikým dohadovat, že mám nebo nemám pravdu. Tady se ovšem opravují Iskander, stíhač tanku SU, který patřil. Ups, výborný. Nás příštívej, a to asi nepůjde. Všichni se teď zřejmě budou soustředit na zničení jednoho jediného tanku a to je tahanta bestie. Hezky! Konečně na to přišel. Výborně. Jak ty, ano, 128mm dělo. To je strašná bestie, ale pozor přátelé, velmi lehce zničitelná z boku. Tam jako není problém, krásně, z JS3 zůstal jenom vrak. Bohužel už se obávám, že nemají sílu na protiútok, jestli by chtěli útočit, tak teď by byla ta správná chvilka na tuto stranu, kde já tvrdím, že Kirill absolutně není připraven. Na žádnou akci. Serkbur se tady snaží ještě se nějakým způsobem protáhnout. Tady Iskander bude to, ano, Iskander. Iskander je útočný hráč. Ten ve své podstatě jenom útočí a zatím stěchem, protože si vybral bere vlajku. Serkbur se tady brání, se čím může, ale vlajka jde dolů, musí natáhnout své vojáky na vlajku a naháze granáty. Granát letí a šlech. Škoda, chtělo by to mít to tady trošku více, více obsazené. A jak říkám, měl útočit z této strany, domluvit se, protože Štunman, ten už hrál v jedné hře, co jsem nahrával. Wow. A nešlo mu to úplně nejhůř, proč to nezkusí, přece musí absolutně vědět, že ten člověk je slabší, že tady má zistrojku neobsazenou. Když se na to podíváte, je vám jasný, že tento hráč nebude z těch dobrých, myslím si, že to bude opravdu začátečník, který se jenom snaží učit se to tuhle hru, která je mimochodem dosti složitá na naučení a trvá to dlouho. Proto jí hraje poměrně úzký okruh lidí. Belgrad tady má své mariňáky připravené na útok. Má je ovšem, nechci říct, tady je v okně. No, tohle to vypadá jak sjezd komunistů. Tak co bude? Bude nějaká akce nebo nebude? Musíš jít dopředu. Je tady i podpora tanku, takže by eventuálně Belgrad mohl něco ještě vymyslet. Tady tady je odstřelovač, nebezpečná věc. Belgrad to zřejmě vidí, ale bere Iskanderovi vlajku a jde a s granátem, a Iskander přišel o svého odstřelovače. Je mi to hrozně líto. Tady je ještě někde zašitej nějaký krám. Škoda toho nápadu, jak říkám, měli najíždět touto stranou, protože Šturman přišel o svoji příležitost, teď už se nic nestane. Škoda. Musím říct, že ovšem hráli velmi dobře Serkbur, Belgrad a Šturman s Iskanderem. Bylo to kvalitní, bohužel doufám, že nebudu obviněn zase znovu, že jsem jim napovídal nebo dokonce předával nějaké tanky, ne, já to nedělám prostě v žádném případě.
obtečkovávají, jak... Jaj, ještě víc, granát. Přijme vítězství, bylo to pěkné, mně se to líbilo. Uvidíme, co bude další hra. Zvítězil Sovětský svaz tentokrát, bylo to dobré, takže...